Jirko na místo, připrav se. Pozor. Máme startováno. A chtěl jsem říct ležený překonání bariéry Markem, ale bariéra malinko zlobí. Takže radši zvolená taktika žebříku. Pojď, Pídu, dýchej, dýchej. No a čas musíme trošku dohrát, takže Maro, pojď do toho. Pojď, zaber. Napoj. Napojení, roztažení, hlavně na něco nezapomenou, ne, člověk nemusí vracet. No a my si o Markovi něco řekneme. Marek zavřel, 19 let. Sport dobrovolných hasičů Třenovice. Začátečník a nezadá. Na punkty strojní. Tady informace, které nerozumím. Nejcennější umístění TFA Ostrava 50. Něco, takže nevíme si to 50. místo. Jeho koníčky hokej a požární útok. Musím říct, že tento koníček si splní na 100%, protože Bordovali hasičů Třenovice, potažmo kluci, to je tím po závodech jezdí hodně. Účastní se pod hostinské ligy, Přerovské ligy a Moravské hasičské jednoty. Takže hodně a hodně jezdí a hodně trénují, dokonce jsem byl svědkem a zatím jim to šlape dobře. Takže uvidíme, jak jim přijde a Marek se s tím zatím pere docela statečně. Možná by to chtělo trošku přidat, ale rozvržení sil na této trati není zas až tak jednoduché. Byli jsme toho svědky. Takže radši v klidu, s rozvahou a hlavně nezastavovat. Zastavuj, pojď! Tak, to je přesně ono. Jinak Marek má rád řízek a pivo a o sobě nám nechtěl nic říct. Takže budeme věřit, že po doběhnutí si doběhne i pro jontový nápoj v podobě piva. A pojďme ho trošku pozbudit. Křenovice, do toho! Marek zavřel. Štefanovic výchova. Když zrovna co se týká TFA, tak si myslím, že protřepávaj nohy, protřepávaj nohy a pojď, dělej, zaber. Tady Marek jede za sebe. A jako jediný z Křenovic došel na tuhle soutěž. Po Marčovi se nám připraví Jan Soukal, nebo lépe řečeno se nám připravuje. Zaber, pojď, ještě pojď, to dáš. Pojď, ale. Marek se nám zpere, zame po se. Tady, pojď, tě, zaber. Zatím vyhrává. To je ono, tak, naval ho, valo. Ne. Jaký tempo, pojď. Fici. Pojď, to už dáš, pojď. Zaber. Pěkný. 6, 7, 8, 9, dobrý. Protřeb ruky si. Tak nazbírat cíly. Myslím si, že tady už jsme za půlkou trati a tady závodníci, co se týká tunelu, tak opravdu oddychují, sbírají cíly na to, aby mohli přenést figurínu těch dlouhých 40 metrů. Důležité je, aby neodpočívali moc a stále kupředu. Ty časy sice už jsou za námi, ale v tomhle případě to platí dvojnásob, kupředu levá zpátky to. To dáš poslední minutu, dělej zaber! Že už se to ani nevrátí, ale tady se vracet rozhodně nebude. Stávej. To doděláš, klidu. Odložení závaží. Na předem určené místo, nejinam a poslední zátěž, která Marka čeká, je přenesení figurín. S námořnickou rozvahou se vrhá do tohoto úkolu. Zatuhneš. Maro, chtělo by to zabrat. Ale jedem, pojď. Až na kozi zkus, až na kozi. Slejveš, to je ono. Pojďme na to, je to ono. Thank you.
ty otočka. A jak jsem říkal, hlavně nezastal. Dáš, pojď, zadem. Máš konec, pojď. Pořádně. Pojďme Marka, pojď. Pojď úplně prsty, dej prsty kolem něj a pojď. Aspoň to dát. Aspoň to dát. Jo, teď mi. Pojďme si tu druhou ruku. Pojď. Pojď to už jedeš. Natáhni tu rok, dělej. Celé červené to čekají. Jak to dostáneš? Pojď. Pojď to už musím. Pojď pěkný. Pak si vydekneš. Potom si odpočíneš, pojď. Maros, Dana už to točí, už je to vychlazený. Pojď, Zavě. Už jenom druhý do konce. Pojď, zkus to. Pojď, to už. Dobrý, tam myslí, pojď. Pojď, Zavě. Pojď tam, Zavě. Pojď tam, Zavě. Pojď, Zavě. Pojď, Zavě. Pojď, Pojď, rozběhni se. Počkáme na výsledný čas, který je 6 minut 18 sekund.